пара баблов, веселье обеспечит. Вестов бесконечность, братский боли лечит. Здоровье духа, организм убрал, чего лечит. Алкоят с нами, люди под грибами. Слово забиваем, все пальцы в скале. Потом все платы взрываем, челки ждут пика. Пугаем сауны, я в это лига. Тусуем без шика, но шикарно. Колонка пьет шика, чейсом уже жарко. Филателистом по марке, дама по волке. Алкашат в сопке, доставайте бабки. Куча мелочи на солдат, рубик за правкой. Еще водки, водки, на поправку. Хотя бы чуть травки, но уже нету. Водка и сигареты. Хотя еще танцую, ближе к сиськам, сиськам уже вплотную. Губы близко, близко, а низко, низко. Средним пальцем ощущаю твою киску. Шепчу тебе что-то, но это пьяный бред. Ты говоришь мне нет, что за тупой ответ. Тебе мало лет, но времени тоже мало. Это Прага, Прага. И снова паровозы, колеса дороги. И снова паровозы, колеса дороги. И снова паровозы, колеса дороги. Все дальше от порога несут нас ноги. И снова паровозы, колеса дороги. И снова паровозы, колеса дороги. И снова паровозы, колеса дороги. Все дальше от порога несут нас ноги. Ночная Прага озарилась огнями. Снова туша, снова Алекса в кумаре. Снова пацаны играли. Жаль, что паче, ну что же начнем. А вот и космос. Не пивай, спел, забивай, что уже готово. Передавай косяк налево. Хочу, чтоб душа пела, а может бабло. Сказал фрол между делами. И вот я на скорости, в новом образе. Так jsme tady na Hip Hop Campu 2005 a Pedin 3 vám něco řekne o sobě v ruském autě. Let's go. Vy jste tady na Hip Hop Campu zahajovali tento rok. Dobře, je to pro vás jako spíš o plus, že jste byli první, anebo je to podsta? To je jako spíš, nevím, pro mě jako jde jedno, jako kdy začínáš, otvíráš nebo neotvíráš, jde prostě o partičku, prostě o tu atmosféru, která to je. A jsem rád upřímně, že jsem otevřel Hip Hop Camp proti lidi, kteří přišli sem bavit a já taky. Prostě jsem odehrál koncert a chci kalit taky, člověče, chápeš to? Tak o to jde. Jaký byl koncert? Byl dobrý pro vás? Jo, upřímně jo, jsem rád, jsem spokojený s tím a prostě lidi se v tom bavili, já taky. Jaký je rozdíl mezi českým publikem a ruským publikem, jak to vidíte? Člověče, víš, co ti řeknu, že jako není obrovský rozdíl, prostě ti, které mají rádi hip-hop, oni mají rádi hip-hop, oni vždycky přijdou, ale prostě v Rusku jako to není tak, jak ti to říct. Je tu větší než tu, ale prostě tam je takový jako stav politický a tak dále, že to jako trošičku omizuje, ale prostě to furčí k tomu, že prostě jde k tomu, že jako bude ještě víc. V Americe je, když dostávají kapely peníze, tak mají bitches, cars, Bentleys. Jaký je to v Rusku s penězma takhle? A člověče, chápeš, jako odpověz. Je mi 22, já nejsem Fabulous, ale třeba v 25 bude nic jiného. Pokud máš talent, nikdo za něho musí platit. Jaká bude další deska, kdy ji plánujete vydat? Tak čo, kamu, jako bude deska? To bude překvapení. Ještě nemáte naplánovanou? Jako jsou některé věci naplánované, ale teď jako prosím, my budeme o tom povídat, ať to bude překvapení, jak se vám může. Jak se vám líbí na Hip Hop Campu zatím? A bez atmosféry, člověče, já jsem tu druhý rok a prostě jako si užívám to, upřímně jako, prostě jsou tu lidi, které přijeli bavit se, já taky, chápeš? Pusu pro vás. Díky pro všechny, kdo nás podpořil dneska při našem koncertu. Myslím, že příští rok zahrajeme tady jako headlineři. Respekt pro všechny lidi, kteří sem přišli a prostě kteří tu makají a kteří prostě tvoří tu atmosféru, která tu je. Ještě jednou. Love and peace. Yep.